Hra Nordgard byla již docela dlouho dostupná v rámci předběžného přístupu. Nicméně 7. března vyšla její plná verze, což mimo jiné znamená i plnohodnotnou příběhovou kampaň. Je to samozřejmě spíš takový glorifikovaný tutoriál, ale co na tom? Co tam určitě nebude? Příběh a dialogy, ze kterých se divák rozpláče a které zaručeně dostanou Oscara. Co tam zaručeně bude? Vikingové. Což znamená plno nepřesných, historicky nepřesných rohatých helem, nějakých těch lihovin, obřích seker a v traileru jsem viděl i draky. No, kampaň samozřejmě pojedu epizodu od epizody, každý díl, každá epizoda, na jednoduchou obtížnost, abych to příliš nehrotil a netrvalo to moc dlouho. Ale pro začátek, úvodní filmeček. Dokonce i tři akty. I am Rig, son of the High King Hargurorf, and this is my saga. It all began one fateful day. My father had gathered all his jarls to make an announcement of the utmost importance. We were to embark for the wondrous lands of Northgard. Riches, conquest, and glory awaited us on this mysterious new continent. But the Norns had other plans for us. Dozens of armed men suddenly poured into the hall and put an abrupt end to our ambitions and to our lives. They were mercenaries led by a man named Hagen from the clan of the Raven. In a matter of minutes, we were all slaughtered like sheep. All but me, barely conscious and vastly outnumbered, I had no way to fight back, so I feigned death. I seethed as he stole the map of Northgard and ripped the regal horn from my father's throne, a family heirloom and the very symbol of our royalty. I had to avenge my father and reclaim my kinghood. No, takže ve zkratce. Hlavnímu hrdinovi Hagenovi zabili fotra a on se chce pomstit. To je docela srozumitelný. Mise 1. Exodus. Bezpečně jsme utekli do vzdáleného regionu. Nyní musíme najít pobřeží, aby jsme se mohli vydat do Nordgardu. Do kterého se stejně měli vydat, ale Hagen mu nejdřív zabil tatíka, ale naštěstí se do Nordgardu vydává taky. Hrajeme za klan Stag, což je klan Jelena, ano. Který má určité bonusy, například více zárytovací počátečních surovin. A místo brewery, což je palírna, nějaká síň skaldů, za kterou dostáváme slávu. No, čas začít. I had no strength left when I encountered a group of runaways of the Stag clan, led by a proud young man named Bram. Hagen's men had set his town aflame, and he had nothing left. Not even his father, the clan's Jarl, who had died at the hands of the fiend, just like mine. Our common enemy had sailed for Northgard, of which he now had a map. All I could think about was finding him to avenge my father and retrieve the regal horn. Ano, chceš se pomstit, to už jsme slyšeli. Samozřejmě to budu zkoušet nadebovávat ty psané dialogy. Rád vidím, že jsi opět na nohou, můj pán, můj lorde. Překvapuje mě, že jsi se zastavil tak rychle. Hádám, že zloba je skvělý léčitel. Ale stejně, už jsme promrhali hodně dost času, musíme jít po Hagenovi co nejdříve. Skutku, čas je drahý. Rozbili jsme tábor daleko od nepřítele.
A jsme ale bohužel jsme tak trochu uvízli v neznámé provincii na okrajích naší tvojí říše, tvého království. Dokážu, že jsem hoden jejich důvěry. Ať už jsem sebe více netrpělivý na to, ať už se sebe více třesu na to, abych šel potom Lothroji. Mojí prioritou je teď jejich přežití. To rád slyším. Tvá zdrženlivost ctí. Navíc, není možné se pomstit, když nejdřív vyhladovíš k smrti. Když už o tom mluvíme, má budeme mít dost úst k nasycení. Takže bychom měli najít zdroje jídla. Dřevo je také důležitá surovina. Ať už jako palivo pro vytápění, nebo jako konstrukční materiál. A taky musíme opustit tenhle kontinent a jet do Norgardu. Budeme potřebovat nějaké vhodné pro pobřeží. Máš absolutní pravdu. Navrhuji, aby si nařídil několika vesničanům, aby postavili skautský tábor. Oni to jsou samozřejmě spíš zvědi, ale budu tomu říkat skauti. A pak sami sebe vycvičili na skautíky, aby mohli prozkoumávat region. Dobrý nápad. Jinak se nikam nedostaneme, protože dokud to neprozkoumá, dokud to skautík neprozkoumá, tak prostě je tady neprorazitelná hranice. Prostě nejde to jinak. Tak jo, postav to, pak budeš skautík. A ty taky. Když už máme možnost vzít dva, tak vezmeme dva. Rozpíchej. Potřebujeme to tady objevit. Ano, skautíci objevují tak, že si přiloží ruku k čelu a velmi důkladně to prohlédnou. Ahoj. Území se kolonizuje za jablíčka, která nějakou neznámou magií dokáží pozbírat prostě ze země. No, tak sebereš nějaký jablíčka, nebo co? Ženský. To jsou všechno ale jehličnatý stromy, na těch žádný jabka neporostou. No dobře, tak asi víš, co děláš, vesničanko. V téhle oblasti rostou stromy, takže je tam zvýšená produkce dřeva. Ale to nebudeme zatím potřebovat. Ale dřeva je nějak málo, takže vlastně by se tomu hodilo. Ale stačí to tady. No, utíkej stavit, vidím, že jsi celá natěšená, to jsem velmi rád. Co tam vidíš, skautíku? Vidím tam opuštěný barák. Můj lorde, průzkum oblasti obeje odhalil zapovězenou chatu. Možná bychom měli nařídit skautíkovi, aby ji prohledal. Možná tam najdou nějaké suroviny. Souhlasím, ale nejdřív to musíme kolonizovat. Nevím teda proč, ale kolonizovat bych to asi měl. Co? Jo, aha. Samozřejmě už nemají místo, kde by mohli dělat vikingský biznis. Takže se nám trošku zasekla produkce nových vikingů. Ty běž sbírat dřevo. Ať máš, protože pak z toho, ať máš z čeho vařit. Už tady jsou samý ženy teďka. Jsem spustil nějaký emancipovaný mod, nebo co? Ne, ženy tady samozřejmě jsou. A mají identické funkce jako muži. Můžete jim přidělit jakoukoliv práci. Samozřejmě, kdyby to autoři takhle neudělali, tak je feministky sežerou zaživa. Za tohle pravděpodobně sežerou zaživa mě. No nic, jako bych nic neříkal, prostě jde se dál. Jídla je taky málo, to není dobrý. A zima, ne, tohle není vesničenka. Co, plno? Jo, ona vlastně to udělá sama.
a zima se blíží. Je nutné se zásobit. Naštěstí netrvá roky jako ve hře o trůny, ale... To si mě nepotěšil, skautíku, jsou tady vlci. Brande, víš, co máš dělat. Je to lehká obtížnost, takže je zvládnu sám. Tady je další poklad. Výborně, Brande, dokázal si to. Teď to tady kolonizujeme a tu jejich noru automaticky zničí, prostě. Prostě logika. To říkal, automaticky se to zničilo. Skautíku, teda vlčku, ty si ho jako nevšímáš, teď je jedno, že ti prošel skautík. Víš, že skautíci jsou taky šťavnatý, jak pobíhají po lese, tak jejich masíčko je takový libovoučký, krásně. Ten by ti chutnal. Promiň, skautíku, že jsem tady naváděl vlky, aby tě sežrali. Já jsem to tak nemyslel. Co kde máme málo jídla, za chvíli dojde. To by byly vikingové naštvaný. Opravdu nechci vidět... Nechci, aby se moji vikingové naštvali. Nechci skončit s rozpůlenou hlavičkou. Už to máš objevený. Prosím tě, prohlížej si to rychleji, jo? Důkladněji a rychleji. A intenzivněji, ať to máš rychle. Pobřeží. Mulverde, jeden z našich skautů nahlásil, že objevil použitelné pobřeží pro stavbu přístavu. Výborně. Kolonizujeme tuto oblast, ty oblasti až k pobřeží, aby tam mohli jít naši stavitelé a začít pracovat. Já jsem to udělal v předstihu. No, ale trošku se zdržím, protože není jídlo, no. Co teď? Navíc bude zima. No každopádně, kdy se tam vydej. Tak můžeš postavit ten přístav hned, jak bude jídlo, což je, co? Jste nějaký darmožrouti? Vy prostě všechno... furt jenom žerete, co to je? Dobře, sbírej jídlo. Plus 7, dobrý. A sakra. No, už je září, aby to stihli. Dřevařko. To nejde už. Jo. Může se z ní stát zase vesničanka. Dobrý. Ale copak, skautíka nám zranili, když to prozkoumával. Padavko, jsi viking, ne? Prostě se rozuř a nebudeš cítit bolest. Dobrý, 120 diablíček bude. Kdybych se zbláznil, kdybych měl celý život jíst jenom jablíčka. Ale vikingové jsou tvrdý, prostě ty to zvládnou. Dobře. Teď je tady problém, že není jídlo. A navíc tam teďka... Jo. Takže jestli přijde zima, tak je konec. To už nedaj. Rychle postav ten... přístav pro dlouhý lodě. No nevím, jestli se tomu říká dlouhý lodě, ale... řekněme vikingský lodě. Měli bychom se připravit na zimu. No jenom měli, prostě odplujeme, zimně utečeme. Páni, to je teda silná, pokud nesu takový velký kladivo. Vzduch je stále chladnější. Zima tu brzy bude. V skutku, můj lorde.
můžeme očekávat, že bude méně jídla a lidé budou spotřebovat více dřeva na vytápění svých domovů. Naše vojenské jednotky také budou oslabené chladem. Není dobrý nápad útočit, bojovat v zimě. Proč jsi neřekl Winter is coming? To by bylo docela cool easter egg. Ono tady těch menších easter eggů je samozřejmě víc, ale tohle bych uvítal docela, přece jenom. Co je zase? No jasný, jak máte domy, máte smůlu, odjíždíme. Musíte držet svoje choutky na úzdě až do Northgardu. Konečně. A sakra, skončilo to spíš, než jsem dostihl přečíst. Zvednout kotvy, hrdí vikingové. Jsme připraveni se vydat do Northgardu. Tvůj konec je blízko, ale ne. Ještě si nám zapomněl říct, že tě zabil otce. Výborně, vítězství. Dobrá, takže to je k této první misi, k Exodu. A k dnešnímu dílu všechno. Příští mise Foothold, zase příště. Tak zatím.